roku za Německo přichází Nino Srdič! Samozřejmě si pojďme přivítat i Červený roh. Za Českou republiku nastupuje Domenico Nastleter! Samozřejmě i blíže představit tento zápas ve váhové kategorii do 71 kg v modrém rohu 26-letý borec z Německa. Amatérských zápasů 0-9 profesionálních zápasů v modrém rohu a za Fight Gym Nürnberg nastoupil Nino Srdič! No a proti němu samozřejmě stojí i Červený roh, 21-letý borec z České republiky, 8 amatérských, 3 profi zápasy v Červeném rohu a za Muay Thai Olomouc nastupuje Domenico Nastleter! Tento zápas je vypsaný na 3x3 minuty a ringovým rozlučím Aleš Kuric. Prosím, Vajtru. Thank you.
první kolo. Pan doktor Jakub Dohnal.
Kočka, prosím.